www.chyťapusť.cz, to je specializovaný server pro rybáře. Poradíme vám, nakoupíte u nás, jsme tady pro vás, pro rybáře. www.chyťapusť.cz. Když jsme byli naposledy s pořadem Chyť a pusť na Orlíku, tak hladina vody byla někde tady. Tady teď v létě voda ubyla, ale nám přibyly důvody se sem vrátit, protože nám náš kamarád Jarda Kučera dal echo, že dnes tady bude specialista na echoloty. Nevíte, co to je? Nevadí. Víte, co to je? Také nevadí. Všechny vás vítáme u sledování dalšího dílu Chyť a pusť. Ahoj, Jardo. Ahoj, Ríšo. Je to tak, echolot je zajímavá pomůcka nejen pro profesionály? Ano, je to tak, echoloty využívají jak profesionálové, profesionální rybáři, tak amatéři, ale o tom víc tě asi řekne slečna Fialová z firmy Bohemia Marine. Slečna Fialová, která má nejen fialovou sukni, má i fialovou rtěnku, ale hlavně svět rybaření vidí růžově. O tom za chvíli. Milí diváci, nechci dělat žádné vlny. Vlny jsou tady na Orlíku teď v tuto chvíli možná právě proto, že echolot je od prvního pohledu malý, lehký a pak je také. Velice snadno ovladatelný. Nyní tady vlastně máme tady hrozně málo tlačítek, takže není absolutně žádná těžká manipulace s ním. Jak vidíte, je prostě i lehký, kompaktní, dáte ho do batohu vlastně. A co říkáte, že bychom se podívali, jak echolot funguje v praxi? Pojďme se Anety zeptat, jak je jednoduchá nebo složitá instalace echolotu na loďku. Tak já myslím, že určitě je hodně jednoduchá, určitě byste to zvládlo jak vy, tak i já jako ženská, zvládla jsem to několikrát i na našich lodích, takže já myslím, že to určitě bude jednoduchý. Tak si pojďme popsat krok za krokem. Nejdříve vlastně zapojíme ten echolot na 12V baterii, to úplně stačí, potom tam připojíme vlastně teda ten napájecí kabel k echolotu, připojíme k tomu sondu, kterou vlastně položíme dovnitř do té vody, aby nám to snímalo zhruba tak nějak vodorovně s hladinou vody. Echolot máme tedy v tuto chvíli nainstalovaný a my samozřejmě nebudeme předstírat, že vám pustíme demo, ale představme si, že skutečně už pěkně s pramičkou plujeme po hladině a pátráme a takhle nějak tom pátrání po rybách může vypadat. Teď vidíme dno, tady můžeme třeba vidět rybí oblouky, vidíme tady, že vlastně ten echolot náš, co tady prezentujeme, tak je barevný, jsou tam i barevné škály, co třeba můžeme nahoře vlastně vidět, tak je jakoby hluk, který tvoří nám ten motor, ta loď. A pak tam teda vidíme ty rybí oblouky, to se může dát třeba i v nastavení echolotu přepnout na takzvaný Fish ID, že tam můžete vidět vlastně jenom symboly ryb, nemusíte tam vidět ty rybí oblouky a ukazujeme vám to přímo i u té ryby, v jaký je hloubce. Nicméně tohle není úplně tak doporučovaný, protože vlastně může tam být i nějaká naplavenina a ona vám to ukáže, že to je ryba. Takže se spíš opravdu doporučují pořád ty rybí oblouky. Zrovna tak tam vidíte vlastně jinou barevnou škálu na tom dně. To je z toho důvodu, že vlastně jak se ten signál odráží, tak například tady vidíme, že tam je žlutá barva, takže to znamená, že ten povrch je mnohem tvrdší. Tady vidíme, že trošičku je červená, tam už je zase trošičku takový to bahínko a podobně. Nezapomeňte, že ty dražší a lepší echoloty umí ukázat i jakou má ryba náladu a jak je společenská, jestli už se těší na setkání s vámi. Milá Aneto, vidím na krabici samé nečeské nápisy, ale příručka je v češtině. A co samotný echolot, jak s námi komunikuje? Tak vlastně všechny echoloty řady Elite jsou v češtině, takže tam absolutně není žádný problém. Teď se nově překládá i čeština do těch nejvyšších vlastně řad, řady HDS, která bude vlastně k dispozici do nějakého měsíce. Takže s vámi echolot mluví česky, i když třeba jste v Norsku a ty ryby tam rozumí norsky, ano. Je mezi echoloty rozdíl? Tak já myslím, že ano. My jako společnost Bohemia Marine se zakládáme na tom, že odebíráme zboží od prestižních amerických výrobců. Co se týká výrobců, v tom máte jasno, ale jaký je rozdíl mezi jednotlivými výrobky? Tak rozdíl určitě tam bude znatelný cenový, jak můžete si koupit vlastně echolot od nějakých 4000 až po 90000 s různým příslušenstvím, prostě strukturální sondou a podobně. Ale myslím si, že třeba takový ty nejprodávanější, co tady teď momentálně na českém trhu jsou, ty jsou zhruba do nějakých těch 20000 a úplně stačí. To jste třeba viděli tady, ten Elite 5 Chub, to je vlastně patří k jedním z těch nejprodávanějších echolotů vůbec. Ano, pokud milujete rybaření, tak ta investice pro vás nic není. A pak, kdyby ryby věděli, kolik to stojí peněz, tak by sami na ten háček najeli.
na závěr dnešního dílu Chyť a pusť se, Jardo, do děkování Anetě pusť. Děkuji Anetce, že vážila cestu sem za námi na Orlík na toto natáčení. Pro nás to bylo velice poučné a doufám, že i pro naše zákazníky. A co na to Aneta? Já moc krát každopádně děkuji za pozvání sem na Orlík, je to nádherný. Ano, a nádherné je také to, že tyto dva baví rybaření a baví je, když vás to baví. A pokud někdo neví, jak na to, tak mu v Chyť a pusť vždycky dobře poradí. Jsou tam odborníci na slovo vzatí. Mějte se moc dobře a příště. Naschledanou. Naschle. www.chyťapusť.cz, to je specializovaný server pro rybáře. Poradíme vám, nakoupíte u nás, jsme tady pro vás, pro rybáře. www.chyťapusť.cz